Dámy a pánové, ráda bych vás osobně pozvala na RetailCon, největší akci československých odborníků na retail a shopping centra. Čeká vás velmi zajímavý program, i když vím, že většina z vás chodí právě na dating. Právě zde dating probíhá. Po dobu jedné dopolední hodiny zde najdete více než 200 českých a slovenských shopping center. Ředitele, developery a majitele však nemusíte znát, neboť tištěný a elektronický průvodce jsou vám k dispozici. A ve stejném gardu totéž probíhá i odpoledne. Po dobu jedné hodiny zde najdete zástupce českých a slovenských maloobchodníků a retailerů. Na hlavním pódiu budou prezentovány výsledky celoročního průzkumu nákupního chování mladých lidí a jejich rodičů, který probíhal ve spolupráci s IC kartou. Samozřejmě, že se budeme věnovat i ekonomické situaci a predikci inflace. Dámy a pánové, my jsme celý rok jezdili po světě tak, aby vy jste si dne 14.5. letošního roku v Národním domě na Vinohradech užili inspirace ze světových shopping center. Moc, ale opravdu moc se na vás těším.